konferenci přednášku věnovanou tématu vědu, přičemž budu se snažit mluvit jak teoreticky, tak i vlastně ukázat něco praktického, co i na některých verzích Windows funguje. Přičemž teda uvádím tady svůj web, já to Windows.cz, který asi před rokem vznikl a tam se také asi objeví nějaké informace další k této přednášce. Jinak mě najdeme tu, občas můžete najít pod přezdívkou Vrkule nebo Vrkule X. Pokud jste. Začnu tou teorií, to znamená, že si vágně zadefinujeme, co to bootkit je. Pro tuhle přednášku tím budu myslet software, nebo řekněme nějaký soubor kusů kódu, který začne být aktivní při startu počítače ještě předtím, než se začne zavádět samotný operační systém. Přičemž nás teda zajímají případy, kdy se tomu bootkitu podaří přežít start toho operačního systému a pak následně za normálního běhu bude fungovat například jako ovladač jádra nebo něco podobného. Prostě bude moci vykonávat prakticky libovolné akce. Přičemž se teda omezím i na případy, kdy probíhá bootování nebo start počítače za pomocí BIOSu, nebudu se zabývat UEFI či EFI ani Secure Bootem, hlavně asi proto, že jsem to příliš nestudoval, že je to relativně ještě nové. Zaměřím se také hlavně na Windows 7 a Vista, konkrétně na 64-bitové platformy, a to hlavně z toho důvodu, že tam má praktické zkušenosti. Tak, přednášku jsem rozdělil přibližně na 3 až 4 okruhy, přičemž napřed si teda probereme, jak vlastně vypadá struktura pevného disku, jaké datové struktury se tam z pohledu bootovacího procesu nacházejí, jaké z nich jsou důležité a co jednotlivé tyto struktury dělají. Následně si řekneme, jak vypadá bootovací proces Windows, konkrétně teda budu mluvit o 64-bitové verzi Windows 7, ale jde to aplikovat i na Windows Vista a v podstatě pokud si odmyslíme přepínání do 64-bitového režimu procesoru, tak to samé platí i o 32-bitových verzích Windows Vista a Windows 7. Následně popíšu dost detailně, jakým způsobem se dá bootkit implementovat a měl by nám být dost času na praktickou ukázku. Přičemž ta poslední dvě témata nebudu popisovat nějaký rozšířený bootkit, který se používá v malwareu, i třeba malwareu, který tvoří botnety, ale ukážu všechno na takovém mém proof of concept bootkitu, který teda funguje sice jenom na Windows 7, Service Pack 1, 64-bitové verzi, ale i tak si myslím, že to byl po 5 týdnech práce docela úspěch, že vůbec na něčem to funguje. Přičemž teda ty první dvě témata asi vlastně proberu tak nějak paralelně, protože spolu hodně souvisejí. Takže jak to na tom pevném disku vypadá? Mám tady takový pokus o obrázek, docela barevný, přičemž teda červenou barvou je vyznačeno obsazené místo na disku, to znamená místo, kde je buď nějaká datová struktura důležitá pro samotný disk, respektive pro buď tam jsou nějaká data, souborový systém, nebo řekněme tady ten hlavní zaváděcí sektor, což je entita důležitá v rámci bootování. Zelenou barvou je vyznačeno volné místo. Vidíte, že volné místo se nachází prakticky všude mezi těmi červenými strukturami, že ty červené struktury nejsou na sebe úplně nalepené. To je pro bootkity velmi důležité, protože právě tohle volné místo, které prakticky nikam nepatří, tak je jednou z možností, kam umisťovat data bootkitu tak, aby nebyla, řekněme, běžně vidět. Potom teda fialovou barvou zobrazuji 4 soubory. Jsou to soubory už Windows,
důležité jsou proto, že se účastní budovací sekvence nebo mají nějaký vztah k implementaci mého bootkitu. Přičemž teda jsou to soubory bootmgr, win3.exe, ntos-kernel.exe a win32.sys. Přesně v tomhle pořadě, jak jsem jmenoval, tak se dostávají do paměti a vlastně do akce. Přičemž teda asi nejdůležitější strukturou, co se týče budování, aspoň do začátku, je master boot record, nebo je hlavní zaváděcí sektor. Je to první sektor disku a je to vlastně je to 512 bytů dlouhé a BIOS vlastně tuto strukturu načte do paměti a předá jí řízení, to znamená skočí na první byte tohoto sektoru. Sektor teda kromě bootovacího kódu má v sobě MBR nebo hlavní zaváděcí sektor také tabulku oddílu, aspoň tak, ta struktura se tak jmenuje, a tam právě je uveden seznam primárních oddílů toho disku, které můžou být až 4. To znamená, že vlastně z toho master boot recordu se operační systém nebo prakticky kdokoliv, kdo ví, kde jsou umístěny ty oddíly, co tam mám vyznačeny, potom jako oddíl 1 až oddíl 4. První sektor nebo prvních pár sektorů oddílu se označuje jako volume boot record, zkrátka VBR. Jinak česky se tomu teda říká boot sektor, což to úplně české není, ale nevadí. A v podstatě úkolem volume boot recordu je pokračovat v budování tam, kam kde master boot record skončil. Nyní teda přejdu k jednotlivým entitám. Takže master boot record. Říkal jsem, že jeho velikost je 512 bytů, je zavolán BIOSem, což znamená, že běží v reálném režimu procesoru. To je stejný režim, v jakém běží a běhává hlavně operační systém MS-DOS, což znamená, že máte k dispozici necelé 1 MB paměti, z toho docela dost velká část paměti je namapována vlastně na hardwareová zařízení. Takže ve skutečnosti od toho prostoru je méně. Hlavním cílem toho master boot recordu je najít takzvaný aktivní diskový oddíl a načíst jeho boot sektor a předat mu řízení. Hledání takzvaného aktivního oddílu není nic těžkého, protože prostě u toho oddílu je v tabulce oddílu napsáno, že tento oddíl je aktivní. To znamená, že kód master boot recordu prostě projde tabulku oddílu, což je struktura velká 64 bytů, je tam 16 bytů na informace o každém oddíle a prostě vybere ten oddíl, který je aktivní. Kromě tohoto ještě teda dělá jiné úkoly, které nejsou tak podstatné. Myslím, že když by se nedělali, že by to ničemu nevadilo. Jednak teda komunikuje s řadičem klávesnice, tam teda povoluje a teda, když řadič klávesnice není úplně jenom o klávesnici, například se tím dá krásně restartovat počítač v podstatě a nedá se tomu zabránit. Ale v podstatě inicializuje klávesnici a myš takovým způsobem, že když stisnete potom klávesu, tak přijde přerušení procesoru, to znamená, procesor nemusí čekat na stisk klávesy, prostě se o tom dozví asynchronně. Podobně s myší, pak tam ještě nastavuje nějaké věci ohledně paměti, což teď nebudu řešit, protože je to vlastně v dnešní době věc už zastarává. Také teda, to je novinka Windows Vista, Windows 7 se snaží komunikovat s Trusted Platform Module, což je jakýsi modul kus hardwareu, který zajišťuje šifrování a digitální podpisy a verifikaci digitálních podpisů a právě by měl sloužit k tomu, aby ověřovali i vlastně to, že bootovací sekvence nebyla modifikována. Tady konkrétně ten Trusted Platform modul je volán, aby spočítal hash toho volume boot recordu, který byl načten z aktivního oddílu. Neprovádí se tady žádné jakoby přerušení budovací sekvence, pokud nějak ten hash nesedí, protože nedochází ani k jeho kontrole. Potom
tady na studiu Volume Boot Record, tam zase běží v 16-bitovém režimu procesoru, to znamená reálný režim procesoru. Velikost teda už nemusí být velký jeden sektor, může to být více sektorů, třeba u souborového systému NetFS jsem si všiml, že to má 4 kB. Přičemž teda kromě kódu obsahují z datové struktury důležité pro souborový systém. Například u NetFS udává, kde začíná takzvaná Master File Table, MFT, což je, řekněme, obrovské pole, kde je zaznamenána informace o každém souboru adresáři, co máte na tom daném diskovém oddílu uložený. Což je teda úplně základní struktura toho souborového systému, bez který se neobejte. Úkolem toho Volume Boot Recordu je najít soubor Boot MGR, načíst ho do paměti a samozřejmě předat mu řízení, jak jinak. Čímž vlastně začíná vlastní proces zavádění operačního systému Windows. A taky to znamená, že ten Volume Boot Record už musí trošku umět pracovat s tím souborovým systémem, z čehož plyne, že vlastně pro různé souborové systémy existují různé verze toho VBRka. Bootmugger. Jedná se vlastně o dva soubory v jednom a jeho hlavním úkolem je dostat se do režimu procesoru, ve kterém už pak běží jádro samotného operačního systému, což znamená, to je pro nás 64-bitový režim. Do 64-bitového režimu ale nemůžete skočit jen tak z toho 16-bitového, musí tam být odskok přes 32-bitový. Bootmugger to řeší tak, že se skládá ze dvou částí. Jedno je zase skup instrukcí a dat, které běží v 16-bitovém režimu. To je v podstatě stejný format, jako má Master Boot Record a Volume Boot Record. A jmenuje se teda tenhle čas se jmenuje startup.com. Zřejmě četl jsem to v jedné publikaci, zřejmě to nějak uniklo z Microsoftu. Druhá část se jmenuje Bootmugger Exe a je to už standardní Exe soubor, dá se říct. Dodržuje ten formát Portable Executable a vlastně je spuštěn, až když se procesor nachází v 32-bitovém režimu. To znamená, že úkolem té 16-bitové části Startup Exe je načíst 32-bitovou část Bootmugger Exe, respektive jde kódovat, protože to je taky novinka VIST a sedmiček, že ta druhá část je zakódovaná nějakým způsobem, tak ta 16-bitová část si dekóduje, přepne procesor do 32-bitového režimu a spustí vlastně ten soubor Bootmugger Exe. Úkolem souboru Bootmugger Exe je tedy načíst soubor Windows Exe, což je právě další ten soubor, jak jsem tam měl ten obrázek disku, tak je to vlastně taková druhá část bootovacího procesu toho Windows a přepnout se do 64-bitového režimu, ve kterém ten Windows Exe běží. Protože Windows Exe je zase takový Exe soubor. Bootmugger Exe už také má další funkce, které může vědět i uživatel, většinou teda v nehezkých okamžicích, když třeba mu systém nemůže nabootovat, protože stará se o zobrazování toho menu bootloaderu, kde se třeba vybírá, jestli chcete lézt do stavu nouze, nebo jestli chcete vypnout digitální podpisy ovladačů a podobně. Načítá také takzvanou Boot Configuration Database, což je vlastně konfigurační soubor, který obsahuje různá nastavení ohledně startu systému. Není to žádný textový konfigurák, který byste si mohli přečíst, je to soubor ve formátu stejného, jako mají registry. To znamená, že bez registry editoru nepřečtete nic. Windows Exe. Běží tedy už v 64-bitovém režimu, to znamená, že už vlastně nedochází k žádnému přepínání režimu, žádným složitým kejtům. A hlavním úkolem je načíst hlavní modul jádra, který se jmenuje NTOS Kernel Exe, načíst ovladače, které budou potřeba při startu systému a předat právě řízení tomu modulu NTOS Kernel Exe. Čímž vlastně začne taková hlavní fáze inicializace toho operačního systému, skončí ten vlastní proces bootování.
Prakticky, pokud se budky dostane do fáze, kdy se inicializuje modul NTLS kernel exe, tak už je skoro vyhráno. Už prostě to vypadá dobře a bude asi v tom operačním systému žít dál. Ta Windows exe zase má nějaké stovky kilobajtů, je to standardní exáč. Stejně jako bootmgr, tak zase čte boot configuration database a chová se podle jeho nastavení. Například v tom BCD můžete nastavit, že hlavní modul jádra se nejmenuje NTLS kernel exe, ale jmenuje se jinak a ono vám to ten soubor opravdu načte. Znamená, ty Windowsy Vista 7 jsou i v tomhle trošku konfigurovatelnější než Windows XP. A tedy NTLS kernel exe je už takový klasický ovladač, implementuje většinu konceptů, co se používají v jádře Windows a obvykle v jádře každého většího monolitického systému, to znamená i v Linuxu většina těch konceptů je nějakým způsobem implementována také. Jedná se hlavně o správu paměti, podporu plánování vápně na procesory, synchronizaci a obsluhu přerušení a výjimek samozřejmě. A je to prostě hrozná spousta, záleží, jak moc se zabírá do podrobností. NTLS kernel exe neřeší vůbec grafickou stránku věci. Je pravda, že už v téhle době, už v době, kdy se inicializuje Windows exe, tak se zobrazí to známé logo Windows a pod tím vidíte spouští systém Windows. O tohle zobrazování se stará nějaká knihovna, právě určená k zobrazování obrázků, po případě řekněme nadneseně videa při startu systému. Grafický subsystém implementuje až ovladač Win32 KSYS, jehož inicializaci dochází velmi pozdě, už prakticky celé jádro funguje, i už existuje první systémový proces, který právě jako jeden z úkolů načte ten Win32 KSYS. Teď se nacházíme vlastně v místě té černé obrazovky, která je mezi logem Windows, řekněme, a přihlašovací obrazovkou. Win32 KSYS tady implementuje grafický subsystém, to znamená práci s okny, zobrazování různých ovládacích prvků, tlačítek, textových polí a podobně. Z hlediska startu systému nemá žádný význam prakticky ho zmiňovat, já ho zmiňuji, protože jsem využil právě toho, že se inicializuje až takhle pozdě k tomu, abych vlastně spustil hlavní součást bootkitu, která právě už využívá služeb jádra operačního systému, což znamená, že potřebuje být spuštěná až v době, kdy to jádro je plně inicializováno. Jinak bych o tom ovladači tady ani nemluvil. Tak, tím jsme si prošli přibližně teda tu bootovací sekvenci velmi zrychleně. Asi předevčírem jsem si to četl v jedné publikaci a tam to prostě je asi na 40 stránek. Takže jsem to trošku zkrátil. A podíváme se, jak se dá takový bootkit implementovat. Bude to teď docela technický. Ale myslím si, že to nebude tak strašné, protože je tam jenom takový jeden princip. A hlavní je prostě přežít z toho reálného režimu procesoru až do toho 64-bitového režimu. To je na tom bootkitu to nejtěžší, jinak je to v podstatě hračka. Takže tady vidíme, jak se struktura disku změní, když se tam nainstaluje konkrétně teda můj proof of concept bootkit. Přitom teda zobrazuju jenom část disku až do konce prvního oddílu. Význam všech barviček je stejný, to znamená černá, přetá červená je obsazené místo, zelená volné místo, fialová zase důležité soubory a přibyla teda modrá barva, což jsou komponenty bootkitu. Vidíte tam v komponentu MBR, což je vlastně náhrada hlavního zaváděcího sektoru, která teda zaujme místo toho starého, originálního MBR, které teda bootkit umístuje hned za to, protože pořád potřebuje to originální MBR jako někdy spustit, aby započal tu bootovací sekvenci. Dále teda obsahuje bootkit komponenty loader a driver, přičemž komponenta driver už je prakticky normální ovladač jádra, už se to i kompiluje v C, nepíše se to v assembleru
A dochází, k jeho spuštění dochází až právě v rámci inicializace oblášení 32 KSIS. To znamená, že úkolem těch prvních dvou komponent, tedy MBR a Noudru, je prostě přežít nějakým způsobem ten start toho systému a ve vhodný okamžik pak spustit ten driver. Jo, tady je teda, jak se tak znázorněný algoritmus, tak jako z ptační perspektivy z rychlíku, přičemž teda bootkit je aktivní ještě před samotným kódem toho originálního hlavního zavádějícího sektoru, protože BIOS mu předá přímo řízení. A bootkit pak jediné, co musí dělat, je tu bootovací sekvenci sledovat a vlastně občas tu a tam do ní trošku strčit, aby právě zůstal aktivní až do doby, kdy může být spuštěna ta jeho komponenta driver. Přičemž se to obvykle dělá tak, že se monitorují diskové operace, hlavně zajímavé jsou operace čtení z disku, a protože samozřejmě tam vidíte, jak se načítá postupně bootmobil, případně další ty soubory důležité bootovací sekvenci. A důležité je, že jakmile tyhle operace monitorujete, tak můžete právě upravovat ta data, co byla načtena. To znamená, že v podstatě můžete zajistit, aby se místo volání některé funkce v bootmobilu skákalo na kód toho bootkitu. Což právě je ten trik, co ten bootkit asi třikrát udělá, než se prostě přenese do toho 64-bitového režimu. Tady je teda zase hlavní zavádějící sektor toho bootkitu, přičemž se zase skládá z hodně částí, prakticky si vystačí až do toho 64-bitového režimu procesoru a vystačil by si dál. Jediný problém je, že prostě velikost toho zavádějícího sektoru je 512 bytů a že se mi tam víc kódů prostě už nevešlo. Přičemž teda práci hlavního zavádějícího sektoru provádí jenom ta první komponenta, která se jmenuje MBR-kód, kterou teda BIOS umístí na nějakou pevnou fyzickou adresu a spustí. Ta fyzická adresa konkrétně je 7C00 hexa, ale to je nepodstatný. Důležitý je, že ten bootkit potom musí na tu samou adresu umístit i kód originálního MBR, originálního zavádějícího sektoru a spustit ho. Takže první věc, co dělá ten bootkit, je, že se skopíruje na nějakou jinou fyzickou adresu. Ta fyzická adresa je ideálně, aby byla bezpečná, aby nebyla přepsána při dalších fázích budování operačního systému, což teda nejde nějak prokázat, prostě si vyberete nějakou adresu, kam ten bootkit se skopíruje, vyzkoušíte, jestli na ní přežije a tím prošel prostě testem. Jakmile se ta skopíruje, tak modifikuje obsluženou rutinu přerušení 1.3 hexa, což je právě přerušení, které volají vlastně ty součástky bootovacího procesu, když chtějí provést nějakou diskovou operaci. V podstatě to funguje tak, že taková aplikace vyplní nějaké magické hodnoty do registru procesoru, zavolá toto přerušení, BIOS si přečte ty magické hodnoty a zachová se podle nich. To znamená, že třeba načte data z druhého sektoru disku a uloží je na zadanou adresu ve fyzické paměti. Různé seznamy těchto magických hodnot se dají najít, řekněme, v referenčních příručkách. Těch příruček je docela dost a když operační systém MS-DOS se ještě kraloval, tak byly velice oblíbené. A jsem v podstatě začínal s programováním hodně pozdě, ale v podstatě jsem pořád začínal ještě v éře toho DOSu. I když teda všichni už používají Windowsy. No, jakmile teda je monitorovány ty diskové operace tím, že ten bootkit změní tu obslužnou rutinu přerušení, tak ještě načte teda do paměti komponentu loader zase na nějakou fyzickou adresu, která nebude nikdy během bootovacího procesu přepsána. Ono zatím, jak se pohybujeme v reálném režimu procesoru, tak něco jako virtuální paměť tady vůbec neexistuje. To znamená, pracuje se prakticky přímo s fyzickými adresami. Jakmile toto loader udělá, tak předá řízení originálnímu hlavnímu zavádějícího sektoru, který teda předtím musí také načíst. A originální hlavní zavádějící sektor samozřejmě najde aktivní oddíl, spustí jeho volume boot record a následně teda načte soubor bootmobber
Přičemž právě ta obslužná rutina přerušení, která byla nasměrována na ten hlavní zavazující sektor bootkitu, tak detekuje, že došlo k ukončení načítání souboru bootmobil a skopíruje do jeho první části část svůj kód s názvem bootmobil 1. Přičemž kód bootmobil 1 se vykonává právě v okamžiku, kdy už je načtená ta 32-bitová část bootmobile exe a vlastně ten zavaděč je těsně předtím, než se přepne z 16-bitového režimu do režimu 32-bitového a začne ten bootmobile exe vykonávat. Část bootmobile 1 okamžitě skočí na část bootmobile 2, která právě zase modifikuje ten bootmobile exe, který pak uběží v 32-bitovém režimu tak, aby v jistém okamžiku vykonal část bootmobil 3. Ten jistý okamžik nastává tehdy, když ten bootmobil exe načetl soubor binout exe, ale ještě se nepřepnul do 64-bitového režimu. A bootmobil 3 zase podobně jako bootmobil 2 dělá to, že modifikuje ten binout exe, aby se zase v jistý okamžik zavolal kód bootkitu. Přičemž teda úkol bootmobil 3 je trošku těžší v tom, že v době jeho vykonávání už je zapnutá virtuální paměť. To znamená, že teoreticky, že se nepřistupuje na fyzické adresy, ale na adresy virtuální. Naštěstí tam, kde teda to mapování existuje, tak je to identita, to znamená, když přistoupíte na virtuální adresu 600, tak se přistoupí na fyzickou adresu 600. Což také znamená, že to stránkování, tu virtuální paměť lze bez rizika vypnout. Všechno bude fungovat dál. Dokonce ji pak není třeba zapínat, zřejmě si to tam pořeší kernel nějakým způsobem sám, že ji sám dodatečně zapne. Část bootmobil 3 se teda vykoná až těsně před přechodem do 64-bitového režimu, kdy už je v paměti přítomen modul Windows exe. A zase modifikuje Windows exe jistým způsobem, aby ten bootkit přežil až do doby, kdy už bude v paměti modul MTOS kernel exe. Což dělá tak, že ve Windows exe najde rutinu OSL ARC transfer to kernel, jejíž cílem je právě zavolat hlavní modul jádra a začít je tím jeho inicializaci. Ta rutina už v jednom z registrů procesorů dostává adresu uprostřed toho hlavního modulu jádra, což znamená, že ten bootkit si tu adresu vezme, najde z ní začátek hlavního modulu jádra. Obvykle hledat začátky těch exe souborů je důležitý, protože pak se z toho dají odvodit další informace o nich. A jakmile toto udělá, tak předá právě řízení už komponentě router, to znamená, dostáváme se konečně z komponenty bootkitu s názvem hlavní zavaděcí sektor do komponenty router, konkrétně do její části Windows. Ten důvod je jediný, a to, že se mi to prostě do toho hlavního zavaděcího sektoru nevešlo. Přitom netvrdím, že by se to tam nemohlo vejít, ale byl jsem tehdy dost tlačen časem, takže na nějaké extra optimalizace nebyl čas. Přičemž teda router má dvě části, Windows a kernel. Část Windows v podstatě najde jakousi. Jednak teda překopíruje tu část kernel do modulu MTOS kernel exe, posunu nás tady dál, aby bylo vidět, jak se mapují exe soubory do paměti. Na disku jsou uloženy jako, řekněme, seznam takových sekcí, ty se následují jedna za druhou, například v jedné sekci je kód, v druhé se nachází globální proměnné programu, ve třetí konstanty, potom tam mohou být zdroje jako ikony, kurzory a podobně. Přičemž, když se ten soubor namapuje do paměti, tak se tyhle jednotlivé sekce zarovnávají, myslím, na velikost stránky, což je standardně 4 kB. To znamená, že tam vzniká jakési zelené volné místo, do kterého můžete zapsat libovolný kód, prakticky libovolná data. To znamená, že do nějakého takového místa je zapsána ta součást kernel. Jakmile tuto operaci komponenta loader udělá, vybere část vyload, tak ještě modifikuje jakousi funkci v NTLS kernel exe, která se jmenuje BS Establish Win32
call-outs. Právě, aby, když se tato funkce bude vykonávat, tak se skočí právě do té části kernel. Přičemž právě už je třeba kopírovat tu část kernel právě někam, kde bude vidět i v režimu zapnuté virtuální adresy. Prostě, když bude ta část kernel vykonávána, tak už není přístupná fyzická adresa, na který je namapovaný ten router. Proto bylo třeba to kopírovat. Přičemž teda ta rutina PS establish win32 callouts je volána při inicializaci ovladače win32 ksys, což právě zajišťuje, že ta komponenta kernel se dostane ke slovu, až když je jádro plně inicializované a může klidně využívat služeb toho hlavního modulu jádra. Což je pro kernel velmi důležité, protože kernel udělá jediné, alokuje paměť a načte do ní normálně pomocí funkcí toho hlavního modulu jádra tu komponentu driver. Čímž se vlastně dosahuje už toho přežití z 16-bitového režimu do 64-bitového. Komponenta driveru už je prakticky standardní ovladač jádra. Je fakt, že jak tady jste viděli to mapování, tak to u té komponenty driver neprobíhá žádné zarovnání na sekce. Prostě ta komponenta driver je uložená přímo tak, jak je má být v paměti, tak je uložená na disku. To znamená, se to disk jenom přečte, umístí do paměti. Pak se najde její inicializační rutina, která se spustí. Jelikož teda není mapována standardním procesem, tak se tam ještě dělají nějaké operace, jakože se přepisují instrukce toho driveru ještě předtím, než, protože u těch souborů exe a podobně je problém v tom, že když se kompilují, tak se předpokládá, že pak se namapují, než se teda spustí, že jo, na předem danou virtuální adresu. A když ho chcete mapovat nejenom virtuální adresu, tak se probíhá takzvaný proces relokací. To znamená, přepisují se všechny instrukce, co pracují nějakým způsobem s globálními proměnými. A musí se to prostě opravit. Čemu se říká relokace? V tom exe souboru je vždycky sekce, kde jsou právě zadány adresy těch instrukcí, které se musí přepsat. To znamená, že to je první krok, co ten komponenta driver musí udělat. Další krok je, že musí najít všechny rutiny z hlavního modulu jádra, které používá, musí najít jejich adresy. Názvy těch rutin jsou uloženy v struktuře, která se jmenuje tabulka importů, takže ta komponenta driver tuto tabulku projde a najde. Jakmile toto udělá, tak je v podstatě z té komponenty driver plně funkční ovladač jádra. Jediný problém, což je teda pro bootkit spíše výhoda, že samozřejmě Windows o něm vůbec neví. Nemá ho ve svých datových strukturách. To znamená, že máte prakticky neviditelný kód, který vám v jádře běží. Může to být trošku problém, pokud chcete tímto driverem dělat nějaké operace, jako je třeba sledování přístupu do registru nebo monitorování souborového systému, protože jádro každý den ovladač reprezentuje s nějakou strukturou driver object a vy pak musíte předávat při volání právě těch funkcí, které říkají, chci začít monitorovat a filtrovat souborový systém, například. Zase na druhou stranu vám nic nebrání si takový driver object uměle vytvořit, ne že by na to byl dokumentovaný postup, ale samozřejmě z trochu reverzivního inženýrství to není problém. Tady jsem ještě dal takové shrnutí, jak to celé teda probíhá. Ve zkratce, vše začíná samozřejmě tím, že uživatel zapne počítač, ke stolu se dostane BIOS, který nejprve provede tzv. Power on self-test. To znamená, že otestuje základní hardware, jestli je funkční a jestli se může pokračovat v bootování. Následně BIOS načte tedy hlavní zavádějící sektor bootkitu. Zase tady teda ty barvy znamenají to, že modrá zase je vyznačena jako komponenty toho bootkitu. Zelená jsou komponenty originální bootovací sekvence a přičemž, když některá komponenta se dělí ještě na nějaké celky, tak ty jsou vyznačeny žlutě. Tedy zavádějící sektor bootkitu se napojí na přerušení, aby mohl monitorovat diskové operace, načte teda router do paměti a předá řízení volume boot recordu, který najde zase soubor bootmgr a načte ho do paměti,
předám mu řízení, když už se skáče na ten Bootmobil, tak už tam někde sedí součást Bootmobil 1, která těsně předtím, než Bootmobil přepne z 16-bitového do 32-bitového režimu, zavolá část Bootmobil 2, která zajistí, že právě ta 32-bitová část toho Bootmobil, ten soubor Bootmobil exe, těsně předtím, než přejde do 64-bitového režimu, tak vykoná část Bootmobil 3, která zase běží už v momentě, kdy už je v paměti aktivní, teda když už je v paměti přítomen Winload exe, tedy další část bootovací sekvence. Zase tento soubor modifikuje takovým způsobem, aby Winload exe v momentě, kdy už je v paměti přítomný hlavní modul jádra, tedy NTOS kernel exe, aby byla vykonána část Winload toho zaváděcího sektoru. Část Winload provede, co má, to znamená najde adresu NTOS kernel exe, předá řízení části Winload do loaderu. Když se mi to do toho hlavního zaváděcího sektoru nevešlo, loader příslušně upraví NTOS kernel exe tak, tam právě modifikuje tu rytmu PS Establish Win32 Callouts, aby při inicializaci Win32 CASIS došlo k zavolání komponenty kernel, která potom načte do paměti a spustí komponentu driver. A tím vlastně byl řečen ten proces přežití toho bootkitu ve zkratce. Vidíte, že to je docela složité, ale v podstatě se tam dělá pořád to samé, to znamená, modifikuju něco, aby to v příslušném okamžiku vykonal můj kód, který modifikuje další část té bootovací sekvence, aby zase zavolala kód, který modifikuje další část té bootovací sekvence. A tak je to pořád dokola, dokud se prostě nedostaneme do 64-bitového režimu. To znamená, svým způsobem to není žádná věda, trochu věda je najít ta místa, která se mají modifikovat. Protože samozřejmě nejsou stejná pro různé platformy, to znamená, liší se i třeba v rámci Windows 7 a Windows 7 Service Pack 1. Teď se pomalu dostáváme k závěru a ukázce, ale ještě zmíním teda problémy, co s tím byly. Hlavní problém byl prakticky nedostatek dokumentace. Samozřejmě existují referenční příručky, které vám řeknou, jak v 16-bitovém režimu volat přerušení, abyste našetli data z disku a podobně. Problém je v tom, že žádná dokumentace prakticky neexistuje o tom, jak právě přežít přechod z 16-bitového do 64-bitového režimu třeba, nebo jen do toho 32-bitového, když máte 32-bitovou verzi Windows. Nakonec jsem to teda vyřešil tak, že jsem našel jakýsi hlavní zaváděcí sektor na stránce jejich link, tam vidíte na slajdu. V podstatě jsem ho, já řeknu, že jsem se jim inspiroval, protože nedá se říct, že bych ho prostě skopíroval. Zůstalo tam jenom pár instrukcí původní, ale v podstatě mi to pomohlo právě najít ta místa v tom bootmobilu a Winload exe, která je potřeba modifikovat. Jinak si, jako je tady taková otázka, protože ten originální zaváděcí sektor vypínal i třeba ochranu kernelu proti modifikacím, tedy komponentu patchguard, což já zase v mém bootkitu nedělám. Důvod je takový, že sice já kernel modifikuju docela jako hodně, ale ještě předtím, než se ten patchguard inicializuje. To znamená, když si patchguard začne sbírat paměť, přečte si třeba hlavní modul jádra, tak si myslí, že ty modifikace je ten správný stav. Protože prostě on, když se inicializuje, tak si přečte právě ty ovladače, které kontroluje a vezme to jako správný stav a pak vždycky jednou za čas je znovu zkontroluje, jestli se ten stav nezmění. Což znamená, že kdybych já ty modifikace toho kernelu opravil, tak hned patchguard začne křičet, že je něco špatně, což ve skutečnosti teda není pravda v tomto smyslu, protože kernel byl opraven do původního stavu. Sám kvůli absenci dokumentace jsem se teda nechtěl jsem se ptát na žádném fóru, protože jako když někomu řeknete, že píšete bootkit, tak si obvykle o vás pomyslí, že jste asi nějakým původcem všeho zla, protože prostě neexistuje mnoho důvodů, proč psát bootkit, řekněme legálně. Což já jako jsem teda legálně psal, řekněme. Jako nebylo to za účelem, abych potom ho rozdával na CDčkách a šířil, tak řekněme, nějaký malware.
A nakonec se to právě vyřešilo tím, že jsem strávil hodně nocí nad tím boot sektorem, který jsem upravil, až prostě fungoval tak, jak jsem chtěl já. Problém samozřejmě u toho bootkitu jsou signatury, protože jakým způsobem poznáte, že končí načítání souboru bootloadu? Tím, že prostě prohledáváte sektory, které jsou načítány, ta data, která jsou čtena, najdete tam signaturu, která má třeba jenom 5 bytů, podle toho si řeknete, a skončilo načítání bootlogger, můžu ho modifikovat. Když vám tam přijde těch 5 bytů někdy jindy, tak samozřejmě vás to splete a skončí to tak, že ten systém nenabootuje. A na tom je založený vlastně dál, a na těch signaturách a pevných adresách je založený celý ten proces přežití do 64-bitového režimu. To znamená, že to není vůbec nějaká záležitost, která bude fungovat vždycky, ale bude fungovat třeba s vysokou pravděpodobností. Konkrétně můj bootkit má právě s těmi pevnými adresami problém ten, že je používá i trochu v rámci toho hlavního modulu jádra. To znamená, že když si nainstalujete můj bootkit a pak pustíte aktualizace a aktualizuje se i soubor hlavního modulu jádra, tak pravděpodobně příště nenabootujete, protože prostě se ten kernel změnil a můj bootkit to neviděl. Takže ten můj bootkit si tyhle pevné offsety a adresy bere při své instalaci, abych měl právě ten úkol jednodušší. Ještě teda zmíním proces instalace, v podstatě není to nic složitého. Nejprve se instalátor načte modul ntos.exe, tedy hlavní modul jádra, podívá se na adresy rutin, které bude potřebovat právě ta komponenta kernel, aby načetla tu poslední součást, tedy driver, do jádra z toho pevného disku. Zapíše je přímo do toho loaderu, do té komponenty kernel, prostě natvrdo. A následně se teda načítá loader, načítá se originální mbr, načítá se i ta komponenta driver, která je předtím uložena normální PS souboru, ale jakmile se načte do paměti, tak právě získá ten formát, který já potřebuju, abych ho mohl načíst rovnou z disku a rovnou spustit. To znamená, že ho namapuju standardním procesem do paměti a to pak uložím na disk. Následně se to všechno zapíše na disk, přičemž teda jsou různé zvěsti o tom, že Windows 7 a Windows Vista by už normální aplikaci neměly dovolit zapisovat právě hlavní zaváděcí sektor. Nevím proč, ale pořád se mi to daří. Každopádně, i kdyby to nešlo, tak se dá zneužít zranitelnosti jádra a prostě zapsat to tam v režimu jádra, to pořád jako je možnost. Což tady teda neukážu, protože jsem si říkal, že bych zneužil nějakou starší zranitelnost, ale pak jsem to bohužel nestihl, takže instalace je v podstatě operace, která probíhá běžnou aplikací. No teda možná vylepšení, co by se ještě dalo na tom bootkitu zlepšit. Problém je samozřejmě, že mi funguje jenom na Windows 7 SP1 64-bitové verzi, hlavně díky tomu, že jsem nezvolil úplně dobře ty signatury, které mi detekují, že prostě se bootovací sekvence dostala do určité fáze. To znamená, že by to chtělo projít prostě ty soubory, lépe analyzovat, najít lepší signatury, které budou platné pro víc verzí operačního systému, čímž by se kompatibilita mohla rozšířit na Windows Vista. Samozřejmě také bych měl projít, jak vypadá bootovací sekvence 32-bitových verzí systému, čímž by se také dala zvýšit ta kompatibilita. Bootkit by měl samozřejmě co nejvíc těch pevných offsetů a adres zjišťovat za svého běhu, ne že mu je tam instalátor natvrdo napíše, tím se získá odolnost proti aktualizaci. A samozřejmě je tu zase možnost podívat se na Windows XP a Windows Server 2003, na jejich bootovací proces, který je trochu podobný, ale místo bootmgr je tam teda jiný router, jmenuje se NTLDR, a myslím si, že bude fungovat podobně. Rozhodně se také skládá ze dvou částí, jako bootmgr. Teď bych teda přikročil k praktické ukázce. Právě spouštím teda virtuální mašinu, kde
je připraven boutit na svoji instalaci. Vidíte, že tady mám spoustu virtuálních mašin v podstatě s každou verzí operačního systému, která, řekněme, existuje vlastně na testovací účely. Omlouvám se, ono to bude možná chvíli trvat, protože ten stroj už je trošku starší a tak už nezvládá ty novější verze programu. Nyní se tedy podařilo nainstalovat bootkit, takže můžeme přejít k restartu počítače. Vidíte, byla to docela tichá operace. Tak, teď uvidíme, zda se restart podaří. Nyní se tedy restart podařil, důvody jsou dva, buď ten bootkit funguje, nebo se mu nepodařilo detekovat, když se dokončil načtení bootmgl a přestal být aktivní. Každopádně teď se nacházíme právě ve fázi, kdy bootmgl zobrazil menu, přičemž teda já jsem ho instaloval právě do systému, vlastně čistého systému, kde není zapnut režim ladění ani žádné jiné další serepetičky, které právě ovlivňují systém a například snižují jeho zabezpečení. Nyní by tady mělo docházet k bootování systému. Bohužel to bude trvat možná 30 vteřin, možná minutu, protože je to prostě hrozně pomalé. Nevím proč, možná důvodem je to, že zrovna tahle virtuální mašina už přežila spoustu modrých obrazovek smrti, když se mladí různé ovladače. Takže už není asi nejlepší kondici. Nyní se tady i úspěšně načetl modul NTOS kernel.exe, tedy hlavní modul jádra, probíhá inicializace ovladačů, vyhledává se hardware mašiny, načítají se ovladače pro ně a podobně. Nyní už by se měl iniciovat modul vint32k.sys a s ním i vlastně komponenta driver mého bootkitu, to znamená, že pokud mám štěstí, tak bootkit opravdu přežil. Už se blížíme k přihlašovací obrazovce. Tak. Ono, jako ta ukázka toho bootkitu je poměrně nudná záležitost. Se nedají, když se ukazuje, jak ovladač funguje, tak se nedají předvádět žádné moc velké grafické efekty. Vždycky, když ukazuju takhle něco brákovi, tak ten mi říká, že to jenom vypisuje nějaké řádky nějakého textu a že to je nezajímavé. Protože v podstatě
většinou ty obláze takhle fungují, že nejvíc posílají nějaké aplikace nějaká data. To je všechno, nekreslí nic na obrazovku nebo tak. Konkrétně teda ta moje komponenta driver jediné, co dělá, tak prostě posílá nějaké ladící výpisy do debugeru. Takže když spustí nástroj, který se teda jmenuje DebugView, který tyto ladící výpisy monitoruje, tak právě by tam mělo být vidět tyhle výpisy od té komponenty Gamma. Opravdu vidíte tady nápis boot DRI, což vlastně ten boot, ten komponenta driver vypisuje každých 5 vteřin. Vlastně do nekonečna, dokud ten počítač poběží. Takže se vše podařilo a bootkit stále žije. Mimochodem, já jsem ten bootkit napsal už asi v červnu minulého roku a vlastně ku podivu, když proběhlo mnoho aktualizací Windows, tak jsem ho jenom zkompiloval a nainstaloval a všechno fungovalo, takže jsem to napsal asi relativně dobře. Čímž teda končím praktickou část přednášky. Vracím se teda ke slajdům, ale jenom k tomu, abych se zeptal, jestli máte nějaké dotazy, které teď můžu zodpovědět. Doufám. Samozřejmě, bootkit v podstatě může monitorovat provoz i filtrovat, měnit na libovolném hardwarovém zařízení. Takže i klidně i na klávesnici. Můžete také realizovat klidně třeba síťovou komunikaci. Vlastně prakticky cokoliv. Některé věci, hodně věcí se tam dělá složitěji, než řekněme, když programujete běžnou aplikaci, ale dá se to překousnout. To znamená, máte prakticky plnou kontrolu nad tím počítačem. Můj dotaz. Už vás zachytili antivirové společnosti, ten instalátor? Zatím ne, já jsem ani ho neuploadoval na VirusTotal nebo na jiné tyhle servery, kde si můžete nahrát soubor a ono vám to řekne, jestli je to virus. Takže zatím je nezachytil. Já jsem tohle soubor ani nikam nedistribuoval, takže naštěstí ne. Moc jsem o tom nepřemýšlel, ale dalo by se to určitě vyzkoušet. Ono zase, ten bootkit, protože kontroluje potom v zadělu těch Windowsů přístupy každým zařízení, tak může filtrovat i dopravu, řekněme, požadavky na disk. To znamená, může klidně tvrdit komukoliv, že, nebo skoro komukoliv, že prostě na disku je všechno v pořádku, že jeho kód tam není, že jsou tam normální data, že tam je normální, originální, hlavní zavaděcí sektor a podobně. To znamená, že pokud ten bootkit, když chcete ošálit, tak musíte číst ten disk na velmi nízké úrovni, abyste měli šanci. Když se ten bootkit teda implementuje dobře, samozřejmě. Můžu se zeptat, pokud byste chtěl schovávat bootkit do rozšiřujících flashek adaptérů na PCI, PCI Express a všech tady těch kartách, je vhodnější udělat to jinou cestou, třeba dává
dávají Windows šanci tady těm rozšiřujícím ROMkám se uplatnit někdy později, anebo je lepší a přímočařejší vlastně postupovat stejným způsobem, akorát, že budete spuštěný o chvilku dřív než ten master boot report. Četl jsem na tohle téma pár prezentací a pár článků. Zatím jsem se teda neodhodlal zkusit takhle modifikovat tyhle ROMky, asi zejména proto, že zase nechci zničit můj hardware. Myslím si, že co jsem teda četl, tak modifikace těchto ROMek, těchto flashek, které, že se pak dostanete vlastně dřív ke spuštění ještě na zaváděcí sektor, je předpokládá se, že to bude sloužit k tomu, že zkontrolujete ten hlavní zaváděcí sektor a když zjistíte, že ho někdo opraví, tak tam zase nasázíte ty komponenty toho bootkitu. To znamená, že ten bootkit bude pořád existovat, jenom prostě ty flashky budou bránit tomu, aby ho někdo odinstaloval, zničil prakticky. Jinak jsem teda ještě četl nějaký článek, který se zabýval možností zase vykonávat, ale v rámci zase, ale to už bylo později, to bylo při inicializaci hardwareu dělané Windows, myslím, že při inicializaci ACPI, že vlastně ty ACPI komponenty používají nějaký svůj vlastní jazyk, který interpretují, který je, a jeho škod, jako kód toho programu, co používá Windows, tak je zapsán někde v registru. To znamená, že vy tam můžete zapsat klidně svůj kód a dovoluje vám to třeba přístupy do paměti a podobně. Což teda, myslím, Windows 8 zase tam nějak zpřísnili kontrolu, takže už to nefunguje. Ale prostě, co jsem viděl, tak takovéhle pokusy s hardwarem už se začínají provádět ve větší míře, než ne, řekněme před pár lety. Pokud už nejsou dotazy, tak vám děkuji za pozornost.